Tak jo, jedeme. Dobrý den. Jsme na místě, kde se připravuje rekonstrukce komunikace silnice třetí třídy pro Karlovarském kraji. Je to obec Mejdek, část Fojtova, takhle je název stavby rekonstrukce silnice průtah Fojtov. Fojtov tady patří pod Mejdek, je to taková v podstatě vesnice, jedna, která spadá pod Mejdek. A v centrální části Fojtova bychom chtěli vedle rekonstrukce silnice udělat chodník, který je tedy součástí projektu, součástí stavebního povolení. Chodník je samostatným stavebním objektem a jsme v místě po spádu nahoře, kde by chodník začínal. Tady máme takový významnější sjezd, kde okolo je pár domečků a už tady vzniká nějaký zdroj té pěší dopravy, takže tady začíná ten chodník, který spadá pod investici města Mejdku. Chodník tady nám jde i dál, ale tam je domluveno, že by nebyl dělán z lažby, nebo jako klasický chodník, ale vznikne tam jenom taková krajnice štěrková. A to bude součástí investice komunikace, tady to spadá pod krajskou správu údržbu silnic a není to předmětem dotace. Takže tady v tomto sjezdu začíná ten chodník, který je předmětem dotace. Šel by po levé straně komunikace, kde posuneme o něco příkop a vlastně v těchto místech vznikne chodník šířky 1,70 m. Jedná se o silnici třetí třídy. Je to vlastně spojnice, dá se říct, města. Je to tedy, není to přímo hlavní silnice, nejde Karlovy Vary, ale je to taková odbočka z té silnice. Je to taková spojnice mezi Ostrovem a Nejdkem, kde Ostrově momentálně vznikla v průmyslové zóně velká fabrika firmy Vité na autodíly, což je druhý největší zaměstnavatel a druhá největší vlastně fabrika v Karlovarském kraji, a předpokládá se tady poměrně velký pohyb kamionů mezi těmi dvěmi výrobními podniky Nejdek a Ostrov. Ta současná intenzita provozu je asi 900 vozidel denně, ale je tady podle mě poměrně velké procento té nákladní dopravy. Tady jsme u zastávek autobusu. Vlevo v rámci projektu je navržen autobusový záliv. Budou nové přístřešky čekající na autobus. A zastávka po pravé straně se posouvá níž a mezi oběma zastávky vzniká místo pro přecházení. Tam se půjdeme podívat přímo do té lokality. Samozřejmě my jsme tady mimo dopravní špičku, ale ty špičky jsou zejména, když děti jezdí do školy, část těch jezdí na základní školy do Nejdku, kde jsou dvě velké základní školy, tady ve Fojtově žádná škola není. Část jich jezdí do Karlových Varů na střední školy. Takže ty děti vlastně potom se pohybují v těch autobusech dvěma směry a tady na těch zastávkách, které jsou jediné v tom Fojtově, vystoupí a rozcházejí se do těch domů po celém Fojtově. Ten Fojtov je dlouhý asi 3 km a my děláme teda chodník jenom v tom úplném centru. Přibližně nějakých 150 metrů na obě strany od těch autobusových zastávek. Tady zase tím údolím prochází potok. Potok se bude zatrubňovat a na jeho místě vznikne chodník. Ten projekt byl náročný, zejména právě z hlediska projednání s povodím Ohře, protože zatrubňovat jakékoliv koryto vodního toku je vždycky problém. Takže tady... A to už koukám zatrubněný to částečně. Tady vzniká výrazně větší dimenze kanalizace. No v podstatě už jsme na konci té části, která je předmětem dotace. Tady na tomhletom sjezdu končí ten chodník, který je... No tak tady prakticky vidět, že je to opravdu potřeba.
tady končí ten chodník, který je předmětem dotace a dále v rámci tato římsa se bude narovnávat, jako spojovat, nebude tak, jak je odskrčená a podél ní taky vznikne chodník, ale ten už je zase součástí toho projektu správy údržby silnic. Takže v podstatě to je celý ten úsek, který je předmětem dotace. No. Ta silnice je uzoučka, v současnosti má nějakých 5 metrů a my vzhledem k těm křížkovým možnostem v podstatě necháváme. Tak je, vidíte, že na jedné straně je prostě už jsou soukromé pozemky a na druhé straně je to podobné, že ten koridor, který tady máme k dispozici, je úplně minimální. Takže dostat tam ještě chodník byl docela oříšek, ale už je to všechno schválené a vydáme stavební povolení. Tak je to všechno. Asi všechno.